Dobrý den, vítám vás u dalšího minikurzu a dnes se podíváme na to, jak napsat zavináč. Vím, že vám to možná přijde jako hloupost, ale docela často se setkávám s tím, že lidé nevědí, například když si koupí třeba nový notebook a tak dále. Takže máme dva způsoby, jak jim to provést. První způsob je, že na klávesnici stiskneme a držíme levý Alt a při stisknutém Altu zadáme čísla 064. Pak zde máme další způsob, ten je o něco jednodušší a je velmi podobný. Stiskneme pravý Alt a písmeno V. Tak jo, takhle jednoduché to je. Těším se na vás u dalšího minikurzu.